jsme se dohodli, vás čeká úprava barvy očí speciálními laserovými barvami. Ale ještě předtím vám vlastně musím zkontrolovat zrak, aby jsme viděli, že je všechno v pořádku. Tak, budu mít na vás nějaké otázky, takže...
prosím sledovat tohleto svítící pero. Já budu zase jenom kontrolovat, jak vlastně ty zorničky a celkově ty oči pracují. Tak, sledujte tu tušku.
vlastně možnosti, různé odstíny a z toho pak vybereme a pak se do toho pustíme. Takže jako první odstíny tu máme takové do hněda. Takhle vlastně od úplně nejsvětlejší až do vlastně takové tmavší. Tak jsou tu takovéhle. Ty už jsou vlastně trošku jakoby mixlé se zelenou. Jsou to takové hodně, hodně tmavé olivové. Ale je tam právě v nich i trošku té hnědé. A ještě takhle, to už je zase o něco víc do zelena. Pak tu máme přímo zelené odstíny. Tady ty jsou takové, taková lesní zelená, bych řekla. Pak tu máme takovou světlou, hodně svěží zelenou. A některé ty barvy se tam dávají jenom po troškách, že třeba, já nevím, hlavní barva je modrá a dá se tam prostě maličko třeba světlé zelené právě blíž k té zornici, nebo třeba tmavší barva se dává okolo, jo, jenom pro představu. A pak je vlastně takováhle krásná mechová, možná to je taky spíš lesní zelená. Odstíny do modra, zase opět od nejsvětlejší po nejtmavší. Tohle je taková, řekla bych, petrolejová. Pak tu máme takovouhle, to je krásná, to světlo je vlastně taková nebeská, bych řekla. A až tady po takovou nádhernou tyrkysovou. Zelená. Tak ukažte, já tady vyberu ty zelené odstíny.
vlastně to okolí nebo ten okraj vlastně můžeme udělat světlejší, když ten základ bude tmavý. A můžete buď takhle zvolit vlastně z té škály těch světlých barev přímo, anebo nějaký světlejší odstín. Já si myslím, že tahle se tam úplně nehodí. Tak já ji vyřadím. Tak. A tady co myslíte? Spíš ty světlejší. Dobře. No a která by se vám líbila? Třeba tahle. Ta pod tím. Dobře. Tak já si to tady poznačím. Tak a teď ještě teda ty speciální barvy, jak jsem říkala, do toho zeleného se používají nejvíc ty žluté. Tak já vám je ukážu. Dobře. Nebo jestli se chcete podívat i třeba na tu oranžovou. Ne, dobře. A, takže vlastně tady jsou takhle ty tři. Tohle je vlastně taková ta limetka. Tohle je taková nejsytější. A tahle je vlastně taková něco mezi, která se vám líbí nejvíc. Ta sytá. Dobře. No a to vlastně, když budete chtít, tak to můžeme dát, jak jsem říkala, kolem té zornice. Líbilo by se vám to tam, tak jo. A určitě, když se zvolíte ten tmavý odstín, tak snížíme asi intenzitu, co myslíte? Samozřejmě, určitě, jak budete chtít. Takže tohle, dobře. Takže tuhle v plný intenzitě, dobře. A budete chtít, aby to hodně zasahovalo do toho zbytku, nebo jen tak jako maličko, aby se to drželo u té zornice. Co si myslím já? No já si myslím, že bychom se měli držet kolem té zornice a klidně třeba místy dvakrát, třikrát můžeme zasáhnout dál do toho oka. Dobře, takže tenhle, že jo? Super. Tak, já si tu připravím ty barvy. A vypadá to jako klasické pastelky. Ale uvnitř je takový maličkatý laser. Nemusíte se bát, vůbec to nebolí. Ne, nebolí to vůbec. Tak. Začneme tedy tím základem toho oka, tou úplně nejtmavší barvou. Tak. Mějte otevřené oko, nebojte se, vůbec nic neucítíte. Nemusíte se bát. Tak, jdem na to. Že to není vůbec cítit. No já si myslím. Musíme to hodně důkladně. Ono to nebude trvat zas tak dlouho, ale aby nám tam nikde nechybělo místo. Ono dneska a to bude takový hodně výrazný. Ale uvidíte, že se to tak za 2-3 dny trošičku to vypletne a bude to takový přirozený. Dneska opravdu to bude takový hodně nepřirozený. Asi na vás budou lidi koukat, ale nebojte se, jak říkám. Během těch 2-3 dnů to bude úplně v pohodě. Tak. Ještě to druhé oko. Tak. Já si na vás takhle s dovolením položím ruku. Mně se to dělá trošku líp. Já si myslím, že ta tmavá by měla být v pořádku. Uvidíme, když taky ještě doplníme, když by bylo potřeba. Tak teď uděláme střed toho oka kolem vlastně té zornice. Zásahu. Tak. Druhé.
úspěšný den a uvidíme se opět u dalšího videa. Tak se mějte moc hezky. Ahoj.